Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska zase jsem v takovým jiným prostředí, nevěděla jsem to natáčet a je už docela v málo, chtěla jsem to video natočit, protože se to tak pocítím. No a dnešní video bude taková prvorecenze, nebo spíš takový první dojmy, asi tak. První dojmy z balíčku od e-shopu rozlevaneparfumy.cz a paní mi nabídla právě spolupráci s tímhletím e-shopem a mě to právě přišlo zajímavý, protože parfémy jsem jednak nikdy jakože nerecenzovala, neskoušela, tak jsem byla taková zvědavá, jak to zvládnu, nebo tak já to těm parfémům zase úplně tolik nerozumím, takže vám to budu hlavně tak jako přetlumočovat z těch jejich stránek a řeknu vám nějaký názor k tomu parfému, jestli nějak jakože mi sedí nebo nesedí. Já vám předem řeknu, že já mám nejradši sladký vůně, svěží, ovocný, takový prostě lehčí. Nemám, nesnáším kořeněný vůně, takový ty hodně silný, takový ty drsný. A ty já teda jako moc nemusím, mám tady takový ty něžný, ženský, sladký, hodně, snesu i hodně sladký vůně, takový ty, na který lítají včely. A mě to prostě tak jako voní. No a tenhle ten e-shop je právě taková alternativa, že si tam můžete koupit jakýkoliv množství, prostě množství podle vás parfému a oni vám ho speciálně rozlejou do flakonku, který si sami vyberete. Mají tam různé velikosti. No a pokud nevíte, jak ho voní vybrat, mají tam právě i testry a to mají vzorečky právě takový 2 ml, který mám teda tady i taky. A to vám všechno ukážu. No a tahle ta značka Beauty Cosmetics, která vlastně je na tomhle e-shopu, tak vyrábí vlastně parfumovaný vody s obsahem 14% vonných látek. Takže je to taková levnější alternativa k parfumům, které jsou prostě známý, třeba já nevím, měl tam Gucci, co jsem koukala, Calvin Klein, Lancome, Armani, prostě tady takový ty známý značky. A tady vlastně seženete levnějc a můžete si vybrat jakoukoliv velikost, takže to mi přijde právě takový jako fajn. No a Novy tam mají vlastně teďka i značku E-Style, kterou jako už ode mě znáte, protože má úplně úžasné stíny, nejlepší pigmentace, z těch jsem nadšená. A právě teďka jsem aspoň ráda, že můžu vyzkoušet zase něco nového, protože parfém byste tady ještě u mě moc neviděli, jenom ohledně parfému tady, nebo parfému tady těch voňavek, prostě tady u mě na kanále bylo vlastně jenom to video moje sbírka voňavek, jo, takže to je jediný, k čemu jsem se takhle věnovala, takže se na to nepokazím, fakt těm vůním úplně nerozumím, takže to bude prostě takový názor lajka. Můžeme teda jít na to, takže mi přišel takhle balíček, no a já nejdřív teda vezmu ty vzorečky. Já nemám ráda takový ty vzorečky, které jsou takový ty klasický, že máte prostě takovou tu skleněnou miniaturní lahvičku a vlastně vytáhnete takový ten, jo, takový ten uzávěr a tam máte takovou tu tyčinku, kterou se tak jakože můžete namazat. A to se mi strašně líbí, že je to pak celá zaplásená, když se mi to vylejvá, to je hrozný. A mně se právě líbí, že tady ten e-shop má úplně skvělý, tady ty testříky. A oni mají právě i takový ten aplikátor sprayovej. Vypadají teda takhle. Ty lahvičky jsou právě strašně dobře vymyšlený. Mně se to hrozně líbí. Jsou takový praktický. A vážně hezky to jakože s ním aplikuje, nejste celý zamočení. Nikdy se vám to vlastně nerozleje, můžete to nosit v kabelce, v pohodě, vždycky si berete jednu vůni a můžete jít. No, takže můžu teda zkoušet. Takže tady ta voňavka je inspirovaná Hugo Boss a je to Boss Orange, myslím, tak nějak. Takže hlava je červený jablko, srdce je květ, pomeranče, švestka a jasmín a tělo je skořice, vanilka a santalové dřevo. Takže já jsem vybírala hlavně něco, kde neobsahuje růže, nemám ráda vůni růží, hlavně ne jako hlavní vůni. Takže jsem vybírala hlavně něco takového sladšího, co vím, že mi voní i jako samostatně a když se to spojí, může to voní hezky. Takhle to necítím moc přesto, protože jo, já jsem si tady udělala takové papírky na stříkání, abych to nestříkala po sobě, abych pak nevonila všem, že se mi to spojilo. Takže si to nastříkám takhle na papírek.
Měla by to být taková lehčí, sladká vůně, což já mám ráda. Je i maličko možná silnější, než bych čekala. Ale je taková vážně sladučka, taková ženská. Přijde mi i taková večerní, že bych si třeba vzala na ples. Jo, tak tam je voní úplně, ta voní nádherně. Tam je sedla. Takže tam je všechno, co mi voní. Tak, ještě chvilku nechám vyvětrat. Tak bych tam měla možná svítit trošku ty skořice a vanilky. Jo, trošku to tam cítím, já prostě vanilku snesu ve všem. Voní krásně, takže tohle se mi trefilo do vkusu. Mám tady další a tohle je inspirovaný Lacoste Love of Pink. Hlava je citron a marakuja. Srdce je magnolie a věncovec, což teda nevím, co je. A tělo je pyžmo, cedrové dřevo a zase ta vanilka. Já jsem šla po vanilce, abych se fakt trefila. Zatím mi to přijde takový hodně silný, nevím. Asi mi to sedne. Tohle už není úplně můj styl vůně. Přijde mi to takový hodně výrazný. Přitom jako měla by být sladší a příjemná a měla by se dát nosit denně. Což mi teda úplně nepřijde. Nevím, tady tam je úplně... Něco mi tam vadí. Ale nevím co. Citron můžu. Marakou by taky měla být sladká. Nevím, co je věncovec, to bude možná ono. Nevím, tohle mi úplně do vkusu nesedí, to takový hodně silný mi přijde. Že to není úplně taková ta svěží, sladká vůně, že tady to jako je takový to, že to i štípe trošičku v nose. Něco mě tam prostě dráždí, nevím co. Další je od, jakože inspirovaný značkou, taková ta DKNY, myslím, že Donna Karan New York, to myslím je. A tohle je Golden Delicious. Hlava je jablko, květ, pomeranče a švestka, takže takový, myslím, že to bude hodně sladoučký. Srdce, tady se trošku bojím, růže, kterou já nemám ráda, ale konvalinka, orchidej, ne? Tělo je santalové dřevo a pyžmo. Santalové dřevo voní, takže uvidíme. Tady trošku cítím maličko tu růži, která mi tady mimochodem ani nějak jako nevadí, není tam tak výrazná. Je to takový hodně svěží. Tak tahle tam je vodní hezky, ta je hezká. Jo, tu snesu, tam je nic jako neštípe v nose, je to takový příjemný, takový... Tohle taková jarní vůně, mi to přijde taková prostě ta rozkvetlá luk. Nevím, mě to tak připomíná tohle ta vůně. Tahle je úplně bezvadná. Jo, teďka jak se to rozvonilo, tak je to úplně bezvadný. Takový sladoučký, svěží zároveň, taková jarní, hezká vůně, to se mi líbí. Nevím, jak se to čte, ale tohle je inspirovaný Chloe, nevím, jak se to čte, fakt ne, že Chloe, Roses de Chloe, nevím, teď jsem to přečetla úplně blbě, takže hlava je růže a broskev, doufám, že ta broskev to přebije. A srdce je karafiát a jasmín. A tělo je vanilka, pyžmo a cedr. Takže doufám, že ty hezký přebijou všechnu tu růži. Tak tam cítím hlavně tu růži. Ne. První přivonění mi teda fakt nesedí. Tam cítím hlavně tu růži teda, což jsem se bála. Karafiát. Už je to trošku lepší. Vůně růže už jde někam do kša, naštěstí. Takže doufám, že ještě z toho vyleze nějaká hezká vůně, třeba ta vanilka. Zas ta růže. Už? Tebe tam nechcu. Je to taková silnější, zase mě to trošku štípká v nose. A cítím tam hlavně ty růže teda. A maličko ten karafiát, ale třeba vanilku tam bohužel vůbec necítím. Protože mi to zkazila ta růže. A mají dobrý popis, přesně tak, jak jsem to řekla. Vůně se ze začátku otvírá růžemi, sladkými, jemnými, spíš bílými a růžovými.
Hodně výrazná i kompozice dalších květin, takže vůně lehce připomíná voněvé jaro. Ne. Z tohohle nemám úplně příjemný pocity, protože ta růže mi prostě vadí. Růže se začínají měnit na sušené. Jo, to je ten puch. ne, já tam prostě cítím furt ty růže, no. Já jsem se bála, že to bude. Ale tohle by mohlo vonět mojí mamce, která, myslím, že většinou jí voní to, co mě nevoní, a růže jí myslím nevadí. Ale ne, tohle bohužel není moje voní, ale chtěla jsem ji vyzkoušet, takže vím, že tohle není úplně můj šáleček. Ale jsem ráda, že jsem mohla aspoň vyzkoušet. Je to trošičku lepší, ale ty růže mi tam prostě nesedím. Ale chtěla jsem tomu dát aspoň šanci. Myslím si, že to třeba bude, ta kombinace bude hezká a ty růže mi tam půjdou, ale bohužel. Ale tak chtěla jsem právě vyzkoušet, i když třeba ty růže úplně nemusím. No, poputuje. Dál tu máme Zino Davidov Cool Water. Hlava vzdušné tóny, ananas, melon a černý rybíz. A srdce je vodní lilie, konvalinka a jasmín. A tělo je santalové dřevo, broskev, nějaký vetiver a ostružina. Takže myslím, že to bude taková ovocná hodně vůně s troškou právě těch kytek. Mám takový pocit, že to jakože chlapská vůně. Jsem si vybrala asi nějaký omyl. Tohle určitě není ženská vůně. Voní to hezky. Ale jako chlap. A mě teďka, až jsem četla ten název, tak já mám pocit, že reklama na to byla, že to je pro chlapy. To vůbec ale nevadí. Jo, tohle na tom vysnesu. Jo, to vyní hezky. No tak aspoň máme každý něco. Mě to právě jako takhle podle těch ingrediencí mi to právě přijde jako ženská vůně. Mě vůbec, to by nenapadlo mě, že to je chlapský. Ale voní to hezky. Jo, to je pěkná vůně. Tohle je inspirovaný Versace Bright Crystals. Tak, vidíme. Hlava je granátové jablko, yuzu, tak já už vím, co to je. Mrazivé tóny, srdce je magnolie, pivoňka a květ lotosu. A tělo je ambra, pyžmo a mahagonové dřevo. Zní zajímavě, protože to asi není to panský. Mě to trošku tu růžovou vůni. A už to odchází. Já to je nějaká ovocno-květinová vůně. Jo, to bylo granátový jablko. Je to velmi podobné. Tak, teď by měly přijít kytky. Nejvíc by se prý měla hodit pro mladý ženy. Takže pro mě. Jo, ta voní příjemně. Je taková svěží, jarní, bych tak řekla, takový ty kytičky. Taková ta kytičková vůně a to já ráda. Jo. To voní hezky. Jo, ta je příjemná, taková jarní, svěží. Taková příjemná, moc příjemná. Nedráždí, je fakt hodně příjemná, taková jemná. Taková lehká, není vůbec silná. Jo, to doporučuji, pokud nemáte rádi takový ty hodně výrazný vůně. Tady to je fakt jenom takový vyvoněný lehce. Damarin Groove, hlava marakuja, mango, grapefruit a mořské tóny. Srdce pivoňka, jasmín, brambořík a fialka. A tělo je pyžmo, cedr a ambra. Měla by to být sladší vůně, takže já myslím, že to bude přesně pro mě. Která svým působením navozuje atmosféru léta a slunečního tepla, takže to zní moc hezky. By to mělo hlavně vystupovat ovoce, takže uvidíme. Může to bude taková ta sladěrna, kterou já úplně můžu. Tak tahle je úplně nejlepší. To je přesně moje vůně. Ježiš, to je sladký, úplně úžasně. Jo, to je přesně taková ta vůně, na kterou půjdou včely. Je to úplně sladěčký, ovocný, fakt
Jo, to pak nekecali, pak takový letní. Úplně vidím, jak se procházím po pláži. Tohle cítím. To je nádherná vůně. Tak tu si asi pak pořídím ve větším, protože tahle je úplně best. To je úplně fakt hodně sladoučka, taková výrazná, fakt hodně letní. Toho si představím pak na leto. Takže tohle je přímo letní vůně, nádhera. A tu si asi budu schovávat na leto. Úžasná. Tu máme Calvin Klein One Shock for Her. Lavé grapefruit a pivoňka. Srdce je jasmín, narcis a kokos. A tělo je pyžmo, pačuli, ambra a vanilka. Takže já myslím, že tohle bude taky jako sladoučka moje vůně možná. Si myslím. Intenzivní vůně pivoňky, pak sladký kokos a já si myslím, že poté spojí koktejl ve všech ingrediencí, které učiní tuto vůni originální, dynamickou a svůdnou zároveň. Takže uvidíme. Už jsem možná zrovna zkoušela a myslím, že já jsem právě dvě zkoušela a obě dvě mi sedly a myslím, že jedna je tahleta. Jo, tu už jsem už vyzkoušela, protože jsem nemusela bohu pumpovat. Jo, tu jsem měla včera. Jo, to je taky taková hodně, hodně podobná té předchozí a to je krásná teda. Tam ta ještě to trošičku slačí, tady to je takový víc, nevím, takový maličko takový tvrdší, tam to je takový něžný. Tady to je takový pro tvrdší ženy. Ale voní fakt nádherně. Tady to je takový, no, takový tvrdější, ta vůně. Ale jinak je taky taková hodně sladoučká, taky taková letní. Jo, tam voní taky krásně, taky doporučuji tak pro takový ty sladoušky, jako jsem já. Tak je tu Lancôme La Vie est Belle, či něco takového. Hlava je černý rybíz a hruška. Srdce je iris a jasmín. A tělo je pralinka, tonka a vanilka. Takže myslím, že tohle taky nebude úplně špatný. Tu jsem měla dneska. To je taková hodně výrazná. Zároveň taková sladká. Je taková hodně hřejivá vůně mi tak přijde. Hodně silná, jak jsem říkala, a taková silná, sladká vůně. Je, jsem to běhla. Ale ta je taky hodně, hodně příjemná. Mhm. Ta patří k mým top 3. Paní nádherně. Já ráda takový ty sladký vůně a tady tato fakt sladká je. Taková ale hodně silná. Taková večerní mi přijde spíš, než bych ji nosila úplně na den. Mhm. A jako poslední tady mám Paco Rabanne a Lady Million. Hlava je květ neroli, nevím, pomeranč a malina. Mhm. Srdce je jasmín, květ pomeranče a gardenie, to bude taky hezký. A tělo je vanilka, pačule a med, takže já myslím, že to bude taková hřívá, taková taky sladší vůně si myslím, sladkou malinu. Vůně smutný srdce, skřít pomeranč. Nositelka této vůně dává světu jasně najevo, že je tady opravdová žena. Smyslná, sebevědomá. A uhrančivá. Mhm. Takže vůně pro mrchy. Tak, to jsem teda jako zvědavá. To je asi takový divoký ta vůně. Na tohle nepolezou včely, ale chlapy. Tak co Paco? Co Paco? Co nám dáš? Vidím tu prsatou blondýnu, co se takhle vykrče půjde. Ale voní hezky, voní to fakt hezky. Jenom takový fakt jako taková sexy vůně, jako jo. Je to takový hodně sexy. Ale voní to fakt jako příjemně. I já bych na tu ženskou možná šla, že to fakt voní krásně. Je to takový silnější. Ale zároveň takový svůdný. Jo. Pokud chcete zbalit chlapa, berte tohle. Paco Rabanne vám to zajistí. Lady Million. Bude z vás zlatokopka. Ale voní to krásně.
Myslím, že tady tyhle ty testříky jsou úplně fakt krásně dělaný, nejsou na jedno použití a za jeden testřík dáte teda 19 korun, což mi přijde jako dobrý na vyzkoušení, úplně superový. A jako fakt to vydrží chviličku, jo, a oni to fakt hodně. Je to takový, celý den to úplně mi jako nevydrželo, ani jedna zatím teda. Ale tak jako půl dne, jako ještě ke konci dne to trošičku cítím, ale už to není takový to výrazný, že jako projdete a cítí vás, jako ráno třeba, ale ještě, no od rána už teďka jako třeba necítím, je večer, 8 večer, jo, takže už jako od rána nic necítím, spíš jsem se tady převonila těma dalšíma. Ale určitě jako doporučuji nějaký vyzkoušet třeba a najít si tu svoji 14 ml, teda si řeknete za 179 korun a do té já asi půjdu, protože tam já myslím, že bude bohatě stačit, že to taky něco vydrží a se je to taky parfémovaný, jo, takže to není to úplně taková ta toaletka, která moc jako nevoní dlouho. Tohle voní ještě to trochu díl. Takže já myslím, že do ní asi půjdu. Třeba k narození nám si udělám radost, jo? Takže tyhle ty testy jsou úplně superový a teď mi tady se rozkutálely. A jsem ráda, že jsem mi mohla aspoň vyzkoušet, že protože mně se právě v Delgary nelíbí, že tam musím všechno potříkat, taky to tam počkám takovou dobu tady, kde jsem si to mohla udělat v klidu, hezky si to očmuchat a zjistila jsem, že teda, která mi sedí a ta sladučka, ta je boží. To je fakt boží, do té určitě půjdu. No, a pak teda mi tenhle e-shop ještě poslal jako bonus nějakou kosmetiku e-style, kterou teda mají na e-shopu taky. A já jsem strašně chtěla vyzkoušet tady tuhletu paletku. Víte, že já jednu už mám a mám třpitivou takovou, tak jsem chtěla něco matnějšího. A hrozně se mi líbila tady tahleta neutrální. Tohle je od stínu 01 Natural. Má to takový hnědavý, zemitý odstíny hnědý, takže je tady něco přes celý víčko, do záhybu, tak klidně přes celý víčko na rozjasnění, do záhybu, do vnějšího koutku. Je večer, jo, takže já už to mám trošku smazaný ty stíny. Ale trošičku vidíte, ale do vrásek se vůbec neslily. Krásně držej, jsou takový pak jemně namletý a víte, že stíny od Estée, hlavně ty matý, jsou pigmentovaný jako blázen. Dokonce i ten bílej. Jo, fakt jsem to jenom šahla a je to prostě vidět. Krásně pigmentovaný. Určitě s ní plánuju dělat nějaký líčení, protože takový denní, určitě denní, na denní nošení a mám to krásně zvědět, mi právě kontury oka, takže to jsou takový přesně krásný, teplý, hnědý odstíny, takže ta bude bezvadná. Dál tady mám monostín matnej a ten jsem strašně dlouhou dobu chtěla. A kdykoliv jsem měla možnost si ho vyzkoušet, tak neměli tenhle odstín. A to mě hrozně mrzelo, tak jsem ráda, že ho konečně mám a je to 06 bambu a já jsem ho právě strašně chtěla do záhybu oka. Tady má takovou tu přechodovou barvu, ke všem líčením to půjde. Je to taková, vidíte, taková studená šedohněda. On takhle vypadá, že je strašně světlonká, ale právě, že do toho záhybu on je úplně bezvadná. Takhle vidíte, taky taková světlá. Ale na ruce a na kůži je prostě takový hnědavý, vidíte. Že to je přesně taková ta přechodová barva mezi jakýmkoliv líčením, taková univerzální. Takže teďka budu používat pořád. Já jsem ji podle měla nějakou takovou tu správnou hnědou, protože to bylo takový vůšklivý, nebo takový dovoranžový, dozrst takový škaredý. Ale tenhle je úplně bezvadný, takže na ten se moc těším. Dneska už jsem ho použila i tu paletku a jsem nadšená. Dál tu mám Martinku. O obalu už jsem vám říkala, že je teda hrozný, jo. To se mi vůbec nelíbí, ten obal, ale Rtěnka jako taková je úplně skvělá, takže takhle. Já mám teda odstín 04 Camellia. Je to taková ta nádherná fialkovo-růžová, kterou já prostě můžu. To je prostě moje barva. Rtěnka je úplně úžasná, krásně pigmentovaná, krémová, hydratační, je taková lesklejší, má v sobě takový lehký třpitečky, ale úplně fakt takový miniaturní. To není jako, že takový ty třpitky, co vám drhnou rty, ale je to fakt takový jemný. Nemám ji na rtech, ale taková fakt krásná barvička. Včera jsem zkoušela na pusu a vypadá fakt moc hezky. Není extra tmavá, je taková na denní nošení, i když je takhle výrazný. A jako poslední věc tady mám konturku na rty. A tohle je Long Lasting Lip Liner a je to v odstínu 01 Bubblegum, takže přesně jak název říká, je to taková fakt žvěkačková růžová,
taková světlunka, krásná. Na rtech vypadala moc nádherně a jde dohromady s tou rtěnkou. Tady to je teda takový růžovější, ale myslím, že dohromady to bude vypadat moc hezky. Krásně se s ní kreslí, je taková měkoučka, nemusíte na ně moc tlačit. A vydržela taky poměrně dlouho, takže za pár korun je vážně suprova. No a tohle to je teda celý, co mi tenhle e-shop rozlevaneparfumy.cz poslal na vyzkoušení. Já jsem moc ráda, že jsem mohla vyzkoušet po nějaký parfémky, že jsem měla zase změnu z té kosmetiky, kterou tady mám teda taky, jo. A mi to nebylo líto, protože kosmetiky není nikdy dost, jo. A víte, že já jsem na to maniak, takže to prostě být musí. A ty parfémy mi taky udělaly moc velkou radost, protože jsem mohla zase vyzkoušet nějaký jiný. Já jsem stála u těch svých, takových třeba těch avoňáckých nebo z drogerek, ale teďka jsem měla možnost vyzkoušet právě něco trošičku lepšího. A asi jsem si našla nějaký ten svůj, který mi fakt sedí, ten sladoučky, já tady úplně bezvaný, já jsem takovou vůni dlouho scháněla a potom všechno tak divně smrtělo, když to řeknu takhle. A teď tady tenhle ten voněl fakt. Já moc děkuju tomuhle e-shopu, že mi poslal taky krásné věcičky, že si můžu testovat. Parfémky vyzkouším, který mě třeba nesedí, tak zkusím podarovat někde v okolí. Jinak jsem koukala, že teda, když jsem tak porovnávala třeba s oficiálním e-shopem značky e-style, tak tady dokonce mají tu paletku o 10 korun levnější než oficiální e-shop, což je teda jako takový zvláštní. Že to mají ještě levnější, to už snad ani jako nejde než oficiál, já nevím, nebo na tom nechcou asi tolik vydělat, no spíš je to jako že aby měli větší sortiment, nevím, jak, s jakým záměrem to mají, ale zase je to fajn, že vlastně nemají tam jenom ty parfémy, ale pokud chcete i nějakou kosmetiku, chcete už sehnat za levno, a zrovna e-style je jako podle mě značka úplně skvělá na to, jak málo stojí, zvlášť když stínic prostě stojí každou korunu, jsou úplně ty úžasný, ty pátky mají krásný, jo. Takže pokud teda chcete něco vyzkoušet a zároveň třeba ty parfémky, tak si udějte radost, že taky nějakou kosmetikou. Já vždycky kosmetiky není nikdy dost. Na to pamatujte. No a nevím, ten e-shop je takový fajn, jako když jsem koukala a ji napsala, tak jako první, co mě zajímá, jak vypadají ty stránky, jestli jsou přehledný nebo nejsou. A tady to právě jako jsou, mají ten takový nenápadný, nebíjící do očí takový hezký logo, mají tam takhle na liště, co všechno chcete, najdete tam všechno v pohodě, je to dobře rozdělený, není v tom bordel, když to takhle řeknu. Vyberete si i ty vůně tam mají vlastně rozdělený, že jako svěží citrusové, ovocné květinové, orientální květinové a květinové, takže si můžete vybrat. A tak každopádně, myslím, že e-shop je dobrý a asi si pak objednám třeba k narozkám nějakou větší lahvičku toho voňavého krásného. Takže já se s váma u dnešního videa loučím, já doufám, že se vám líbilo, že se třeba zase něco dozvěděli zase novýho, že jsem vám dala třeba tip zase na nějaký další e-shop a pokud máte rádi parfémy a chcete nějaké třeba vyzkoušet, tak si objedná tady ty pidi-midi vzorečky, které jsou fakt tak v dobrým balení. No a zase něco zkusit novýho, no. Takže mějte se krásně a zase u nějakého dalšího videa. Ahoj!